Montáž obkladu schodiště schodišťovým systémem TopStep. Za prvé, montáž vyrovnávací hliníkové lišty. Prvním krokem montáže schodišťového systému TopStep je zaměření, naformátování a montáž vyrovnávací hliníkové lišty. Hliníková lišta je nedílnou součástí systému a slouží k vyrovnání nerovností a zpevnění hrany schodu. Hliníková lišta je dodávaná v délce 3000 mm. V případě řešení obkladu schodiště s osvětlením se dodává hliníková lišta v délce 1000 mm s již upraveným výřezem ve spodní části profilu pro osazení LED modulu v délce 330 mm. Při zaměření hliníkové lišty počítáme s tím, že lišta bude usazena z každé strany cirka 5 cm od kraje schodu. Po zakrácení na požadovanou délku vyvrtáme 3 otvory pro přišroubování hliníkové lišty na schod. Vyvrtáme otvory pro hmoždinky. Hliníkovou lištu si případně vypodložíme, abychom ji měli ve vodováze. Podklad zbavíme prachu a nečistot a následně přilepíme nízkoexpanzní polyuretanovou pěnou, přišroubujeme vruty se zapuštěnou hlavou a opět pomocí vodováhy vyrovnáme. Takto nalepíme všechny hliníkové lišty na schodišti. Za druhé, montáž bočnice. V dalším kroku provádíme obklad stěny bočnicí TopStep. V našem případě se jedná o takzvaně průběžnou bočnici. Zaměřujeme tak, aby byla výška bočnice od hrany schodů vždy stejná.
Pro vytvoření šablony můžeme použít kartonový papír, ve kterém je zboží zabalené. Vytvoříme šablonu, která nám kopíruje jednotlivé stupně schodiště. Šablonu přeneseme na bočnici a následně ji vyřízneme. Před lepením navlhčíme stěnu a bočnici vodou pomocí rozprašovače, aby došlo k lepší přilnavosti a rychlejšímu vytvrzení pěny. Na připravenou bočnici naneseme nízkoexpanzní polyuretanovou pěnu formou tzv. Housenky a nalepíme. Takto nalepíme všechny bočnice. Za třetí, montáž osvětlení. Námi realizované schodiště je včetně osvětlení, které je řešeno ob jeden schodišťový stupeň. Jak již bylo zmíněno, pro obklad schodu s osvětlením jsou dodávány upravené hliníkové lišty a rovněž upravené MDF lišty s polodrážkou, které jsou v šířce 30 mm a délce 1000 mm. A společně se zámkem v hliníkové liště zajišťují zpevnění hrany schodišťového stupně a celého obkladu. Dále jsou součástí dodávky pro osvětlení LED diody, délka 250 mm, tloušťka 7 mm, trafo s rozdělovačem, propojovací kabely mezi LED diody a napájecí kabely od LED diody k trafu. MDF lištu si zakrátíme na délku 330 mm, to je na rozměr, který je vyříznut ve spodní části hliníkové lišty. Na spodní stranu MDF lišty našroubujeme 70 mm od krajů dvě konzolky, které jsou součástí dodávky LED diody. Na upravenou část hliníkové lišty a na MDF lištu naneseme štětcem chemoprénové lepidlo a nalepíme.
Propojovacími kabely spojíme LED diodu, kterou zacvakneme do konzol. Následně provedeme kabeláž jednotlivých propojovacích kabelů hliníkovými lištami a pod bočnicemi k jednotlivým LED diodám. Kabely přichytíme samolepící páskou. Poslední LED diodu propojíme s rozdělovačem trafa napájecím kabelem. V jednom obvodě by mělo být maximálně 6 LED diod, aby při zapnutí nedošlo k postupnému zpoždění rozsvícení LED diod. Takto máme provedené rozvody a zapojení osvětlení celého schodiště. Trafo zapojíme do příslušné zásuvky a celé osvětlení vyzkoušíme. Za čtvrté, formátování schodových profilů. Dalším krokem montáže schodišťového systému TopStep je příprava a formátování samotných schodových profilů. Schodové profily TopStep jsou dodávány v odpovídajících délkách a šířkách podle provedeného zaměření schodiště odběratelem a jsou baleny v kartonovém papíru, včetně proložení schodových profilů. Formátování a následnou montáž provádíme od spodní části schodiště. Zaměříme si délku a hloubku stupnice a délku a výšku podstupnice, tak, aby mezi bočnicí a stupnicí s podstupnicí byla spára 1 až 1,5 mm. Tím zabráníme případnému vrzání laminátu o sebe. Formátování provádíme pomocí doporučených strojů a nástrojů. V našem případě pomocí ponorné pily s vodící lištou. Šířka schodového profilu je v odpovídajícím rozměru, abychom z něho naformátovali stupnici i podstupnici. Nejprve řízneme schodový profil pro stupnici a zbytek materiálu použijeme na podstupnici. U podstupnice je nutné dodržet maximální přesnost jak při zaměření, tak i opracování z důvodu její fixace, tak, aby byla vložena mezi stupnici a spodní stranu hliníkové lišty, takzvaně natěsno, aby nám tyto prvky rozepřela. Podstupnici na sucho osadíme. Pro vytvoření šablony stupnice je možno opět použít kartonový papír. Zaměření hloubky stupnice je potřeba provést k hraně hliníkové lišty. Následně si připravíme MDF lišty s polodrážkou, které jsou dodávány v délce 3000 mm a šířce 38 mm. MDF lištu přišroubujeme na zadní část nosu schodového profilu 3 vruty délky 25 mm.
Takto připravený schodový profil rovněž na sucho osadíme a s pomocí vodováhy vyrovnáme. Jak už bylo uvedeno, pomocí MDF lišty s polodrážkou a zámku v hliníkové liště je zajištěno zpevnění hrany schodišťového stupně a celého obkladu. Pokračujeme formátováním obkladu pro další schodišťový stupeň. V případě našeho řešení obkladu schodiště s osvětlením je nutné pro tyto schodišťové stupně počítat zvlášť s podstupnicemi tloušťky 10 mm, aby nedocházelo k zastínění osvětlení LED diodou. Opět provedeme formátování této podstupnice a osazení. Na schodový profil našroubujeme upravenou MDF lištu pro osvětlení a na sucho osadíme. Takto pokračujeme přípravou dalších schodišťových stupňů. Za páté, montáž a lepení schodových profilů. Montáž provádíme od spoda. Podklad zbavíme prachu a nečistot. Před lepením navlhčíme podklad a podstupnici vodou pomocí rozprašovače, aby došlo k lepší přilnavosti a rychlejšímu vytvrzení pěny. Na podstupnici naneseme nízkoexpanzní polyuretanovou pěnu formou tzv. Housenky a nalepíme. Následně lepíme schodový profil. Nízkoexpanzní pěnu naneseme na podklad včetně hliníkové lišty a nalepíme. Takto pokračujeme dále montáží celého schodiště.
Za šesté, montáž bočnice na podestě. Pro zalištování na podestě nebo rovné části stěny u posledního schodu používáme bočnici šířky 80 mm. Bočnici naformátujeme na odpovídající délky, navlhčíme stěnu i bočnici a opět nalepíme nízkoexpanzní pěnou. Za sedmé, tmelení a zakončení hran. K dokonalému dokončení celého díla je nutno zakončit otevřené části obkladů a provést zatmelení spár. K zakončení otevřených částí používáme laminátovou pásku, která je součástí schodišťového systému TopStep. Tuto pásku si podle potřeby nastříháme a lepíme pomocí chemoprenového lepidla. Následně provedeme tmelení spár tmely v příslušných dekorech, doporučené výrobcem, které jsou rovněž součástí schodišťového systému TopStep. Pro spáry mezi bočnicí a stupnicí s podstupnicí používáme parketové tmely. Na utěsnění spáry mezi obklady a stěnou doporučujeme používat akrylový štukový tmel. Takto kompletně dokončené schodiště můžeme okamžitě používat.